lidských, ženských světů, ale tahle hra je prým. Kdo si kazí smysl pro krásu, ať spolu, a nebo s tou, dej si říct, že kromě pepsa jsou tyhle růže nerostou. Ať máš to nějak místo u pasu, za dva dny by se měli být tady v této oblasti okolo Svolvajeru. Tady je kratička Trollfjord Hytta, ke který se dá ale dostat pouze skrz tady ten fjord. To znamená, že plán je takový, že ve Svolvajeru se domluvíme s nějakým rybářem, aby nás za nějaký obnos, samozřejmě pro nás přijatelný, takzvaný český obnos, nás dovezl do Trollfjord. Do Trollfjordu a odpíč se bude pokračuje dál k Kéby. V této oblasti je luxusní surfařská pláž a Unstad Arctic Surf Beach, kde se dá píče vybavení na arktický surfování a je to tam naprostá pecka. No. Proklíná ty tvoje ústa, proklíná tvoje oči ledový, srdce lidský, já sám a sám. Ale Jambis, počkej. Dobrý ráno, kuci. Až to bude pískat. Ráno. A ještě to upákem, protože to... Až to tady začne pískat. Až bude správný čas. Teď mám jít ještě jednou, jo? Tady ještě jednou. Si vole. Se podíváme, jak kuci vařej. Připravou snídaníčku. Ty co, jak to jde? Vy, pojď na kafe. Kafičko si dám. Co máme dobrýho dneska? Výběrová káva z Brazílie, podávaná z výběrové konvice z Ukrajiny. Máme tady nějaký ovoce. Tam nám pěkně přitápí ruské teplovzdušné topení Planar, který pod těma mlíkem má docela dobrý umístění, protože z mlík se stane cappuccino za chvíli. Vlastně tady sedí nějaký cizí člověk za Davidem. To je Sven. Ten Sven rozval Parkund. Dostali jsme hodiny a máme jsme skončili v moři. Takže takhle vypadá příjezd triumfální na Lofoty. A já už jsem dořídil tady asi. Takhle se parkuje v Horoměřicích u Janoušků. Pěkně na kraj fjordu. A po zádu. Měl jsem rád pár písní, v nich jsem žil. Zapij to, prosím tě, dej si. Teď jsme konečně jako ty nervy trošku splašili zpátky, jo. Zde jsem to měl v kejbu. Nervy v kurdě. Jako opravdu jsme nakoukli k těm nebeským branám dneska. Bylo hodně smutný, jo, tam se musíš zaklepat. Myslím, že jsme nakoukli spíš k tomu fjordu. Jsme nás poslali zpátky, jako nebeským branám. Práci vzal. Vidíme, co bude zítra, no, tak zítra taky den, ale...
A k čemu to dneska na ledě? K čemu ti to dneska na ledě, no. A to řekne Peter Solberg. You can't drive with those moves in Norway. Alpinistického a freeridového zájezdu. Ještě ukáž výhledy, to asi myslím, že to je dobrý. A jdem jdou. Je vidět prostě píča klasický úkolá. To už známe, jo, no. To není norský blíko, ale norský kefír. Začnu o lásce pět. A ona řekne mi, pěvče, kéž by vám bylo mým let. To by pak dobrá, byla jako sekvence dobrá. Řeknu se laví, tím to končí vám. Hrajte ještě dál, naposledy. Dobro. Davide, jsi ready? Je jako klasická změna počasí. Před 5 minutama svítilo sluníčko a vyšlo sněžit. Tak co, hejdas? Co, výhledeček, ne? Řekni něco k tomu. One more fight before the night ends. There's glory ahead, so we won't give in then. Počkej. Jsme za ním, pojď. Já jsem tady s sebou vzal trošku lavinu. Když jsem nic nestal, krát jsem ztratil lidi. Když je tam dole. A příjemný to nebylo. David si odbyl premiéru v lavině. Nebyl to vůbec příjemný, teda. Počkáme si, co nám řekne dalšího.
Chtěl jsem jako poprdeli a airbag si spustil sám. Jo, hned jak mi to podjelo a hodilo mě to přes takovou skalku, tak jsem si to odpálil. Jo. Pak jsem ztratil lyži a pak jsem ztratil ruku. A pak si pak jako to prostě se zastavilo, jo? Najednou. Já tam byl takový hlavní proud a já jsem jako zkusil odpádlovat trošku jako do strany a to se mi nějakým způsobem povedlo, protože jsem plaval úplně nahoře, tak jsem odpádloval. A ten sníh jel dál, jo? Ale nevypadá to, že by se nabaloval, že tam je ten odtrh jenom a pak už další nejel. Já jsem měl spodní lyži jako nadanou a na pomocí ní jsem jakoby do svahu jako vyjel ven. Úborně, takže tě zachránili tvoje lyžařské skills. Já nevím, ale... Lyžařské alpe. Ale za zajímavý, že jsi hned viděl lavinu pod Lyžařské alpech a my jsme poprvé v lavině za 10 let asi. Scháníme loď. Zatím neznáme nikoho z lodí. We need just for us three to go skiing. We may have different sizes. Tam vidět? Křižem? Losos? Pošlechme tam, prosím. Kaviár? Já mám zbyl úplně jako ještě větší počet vajec. No. Až já to budu hrnout. Fjordů a odtud budeme po lyžích k chatě, která by měla být někde za tím masivem zádu. Thank you.
prokopali si do sauny cestu. A zátok v sauničce. Solen går upp över horisonten igen på samma väg i flera dygn. Frågan är, kommer vi hem? Räcker plånboken hela vägen? Eller hoppas vi på tur när vi står vid borden och spelar tärning? Ingen vet, men vad jag vet är att vi gör det ändå. För dessa vägar leder till precis vad vi söker ändå. Se det framför dig, försök att förstå. Motell efter motell, så vi behöver ett lån. Men vi åker genom ökenområden ändå. Vad lär vi oss av soppatorsk? Så kan det gå, jag menar, den som väntar på något gott. Så jag lutar mig mot sätet och njuter utav mitt läge. Hur är läget? Det är bra. The American dream, var det det de sa? Jag ser någonting i skyn som säger ge det jag. Bara några tusen kilometer kvar tills vi ser en stad. Stryper kopp efter kopp och skriver bars där på fikarasten. Helt vanlig svenne med mellanmjölk i min Ica-kasse. Men känner mig större än så nu när de spelar mig på radion. Känner mig störst i staden och jag rullar ner för gatan med min luva på. För jag rullar ner för gatan, mina lurar på. Då tappar jag till tiden och som taget ur en video. Då känner jag att rap är vad det lutar åt. Så ge mig lite tinnitus, det kommer väl på köpet efter timmarna på scenen eller studion när vi nöter. Så fuck you om du försöker släcka vår låg. Jag har gått för jävla motgångar, har inte stött på några. Ingen aning var vi är eller var det går. Frågan jag ställer mig är hur många pris vi tar i år. Bete mig som jag finner svaret i botten av kaffekoppen. Lägger micken på hyllan den dag jag tappar bort. A na ryby. Yes! A jde se na ryby. Dobrá lajna, ne, tohle? Dobrá. one beer is like 1 euro. Yeah, I don't know if it's still the same, but it's very almost cheap. In Prague, yeah, it's hard to find 1 euro, but when I was there 15 years ago, it was not the problem. Yeah. But maybe the price is still cheaper than water. Yeah. It is. And good beer. Hi! Hello. How are you? No problem sport fishing! A ty chytáš ryby, jo, Davide? Oh yeah! Thank you.
Já se pokusíme vylíst na tamhle tu horu, která se jmenuje Kleptin, ale zatím se nám moc nezdá žádný. Je to docela dost neprostupný tady ty terény. Zdravíme Idise do polského autobusu. My by měl teďka někdy být akorát. Čau kucí, zdravím vás z Vroclavy. Skoro půlnoc, jsem na autobusovém nádraží na Flusany, polském. A čekám na noční autobus, takže doufám, že to užíváte víc než já a držte se. To je joke, tyvo. Jsi pěkně korvil, že? Ty krý. Díra jako prase. Kam že to jede? Ve hnusnýho počasí. Dneska jdeme až na samej konec Lofot. Skoro. Got a date to go, okay? Cigarettes and Novocaine. I know mama ain't the same since we caught her with those pills. And I need you. I know you need
a basement parking lot. Hold your head and count to ten. Hold on tight, we'll go in. And I need you. I know you need me. Time is money. Fakt se hrozně volám, ten tvůj barel, jo? Já jsem to fakt asi nenatáčelo. Sijáš plzine, ty vole. Sorry, fakt. A úplně... Ale já jsem fakt asi na to nezmáč, nebo já nevím, ale fakt jsem myslel, že to... Ty se tam ale zemřel, vole. Tě to... Tě asi víc z 8 venku, ty vole. Ne, nemlatně. Au! Kurva, vole. Měj se, vole, co si tady vozím vody, jako. Promiň, no. Tak dáme tam někoho jinýho a to si nikdo nevšimne. To je v pohodě. Minus 4 za polárním kruhem. Ale střídí slučko, tak je pohoda. Nevíc se právě oblíká do wetsuitu a jde surfovat. Méně čekají vlny. Já už mám po surfování a nahrývám se fot. Kosa? Nadějný, to bylo dobrý, ale...
co napad, když k tomu nadají, nadají, co napad, holý posud si vím, dobře vím, však zapad. Včera jsme nezaznamenali to, že jsme byli v Tromsu a tak. Už natáčíš? Jo. Aha. Tak už to vědí. Včera jsme byli v Tromsu. Kdyby jsem teď nepřišel, otevřel ty dveře, tak tyhle nebude věřit vlastním očím. Jako na piču, co?